Ahoj, já jsem Vízy. Toto video je odpověď pro jednu youtuberku, která se jmenuje Modrá Smilerka. Vlastně já ti potřebuji něco říct. Tvoje tvorba videí mě fakt strašně jakoby se líbí. A já tě chci podpořit v tom, co děláš, jako v tvých videích, v tvé tvorbě, protože mně se to hrozně líbí. Já prostě vím, že to je těžký na tom YouTube, jo. Ono jako lidi jsou kokoti a zhejtují tě za všechno, co uděláš, jo, ale já tě fakt mám rád a chtěl bych třeba s tebou chodit. Tak jestli bys třeba chtěla chodit i se mnou, bylo by to bezva. Já bych byl hrozně rád a je to fakt smutný, no, občas na tom YouTube. Je to... Já jsem se před chvílí rozbrečel. U toho videa. Jmenuje se vlastně hejty na YouTube. A já jsem se vážně rozbrečel. Mě tekly slzy takhle po očích, ne po očích, po tvářích. A já jsem cítil takový zvláštní vlastně tepot srdce. Takové nutkání něco udělat. A to nutkání bylo vlastně to, že mám natočit tohle video a dát ho na YouTube jako odpověď na tebe. Že tě chci podpořit, že budu stát při tobě. Tak zatím ahoj.